Tomu dočkal tentokrát doprostřed pokutového území. Ještě je balón v 16 a bude z toho třetí rok hned Kilmíč na duo Hušbauer-Lafata. Ale Sparta se snaží hned rychle napadat a Estonci to mají hodně těžké s rozehrávkou. Jen Subotin, ale i další hráči estonského týmu jsou vysocí, především tedy... Sparta měla v prvních čtyřech minutách pět rohů, tuším. Ale nedokázal. Je nový ročník s takřka totožnou sestavou, s jakou skončila ten předešlý. Ale myslím si, že to je správná volba. Drží ten historický estonský rekord, tak už je po něm. Ale o ten se dneska až tolik nehraje. Matějovský. Bauer. Našel pouze El Husienio. Teď s 33. Dragomir Vukubratovič. Výborně. Opravdu málo kdy podrží, tak se k Váchovi dostal. Znovu. Teď Spartu zabrzdili dvě nepřesné přihrávky za sebou. Estonci teď budou chtít aspoň...